Takže zdravím všechny u dnešního videa a dnešní video bude teda vlog z dovolené a tentokrát to bude teda z Tater ze Slovenska. Jinak bych vám chtěla říct, že teda před 3 rokama jsme tady vlastně byli ve Vysokých Tatrách. No a tentokrát jsme teda jeli do Belianských Tater a jsme teda jeli na 7 dní. Jsi žvejku. Dobře. Takže my jsme teďka byli vlastně v takové galerii Trick Art optických iluzí, kde to bylo teda moc pěkné. Takže teďka jdeme od takové chaty, která se jmenuje Plesnivec a je teda pojmenovaná podle jedné kytky, která tady vlastně roste. No a za mnou jsou tady tyhle ty krásné hory. No a my už teda jdeme dolů. Takže dneska teda jedeme na Plotě, což jsou takové bory, a teda pojedeme po řece Dunajec a už se nemůžu dočkat. Takže máme tady čtvrtek už a dneska tady máme v plánu jít na Lomnický štít. Je mi dneska teda celkem dost špatně, takže uvidím, jak to zvládnu. Máme to mít s 3 lanovkama, takže...
Takže ahoj, zdravím vás tady z Lanovky a my teďka jedeme do Bachledové doliny. My jsme teda na Štrbském plese a teď půjdeme hodinu a půl na Popradské peslo. Já se vám ozývám z poloviny cesty, ještě nám zbývá nějak půl hodiny a už jsme tam. Takže dneska je úplně poslední den, co jsme tady a teďka už bohužel odjíždíme. Bylo to tady fakt super a vůbec se mi tady nechce, jako obvykle. No, ale tak snad třeba někdy příště tady zase pojedem.